Šok. Takže ahoj všichni, já bych vás chtěla přivítat u našeho Big Shock live streamu. Dneska tady máme váženýho hosta Marka Holečka, českýho horolezce. Čau Máro. Já vás taky zdravím. Jak se dneska máš? Já se mám pořád dobře, to znamená, já bych nevynechával nějaký dny. Od malinka to prostě jde pořád nahoru. Jenom nevím, jestli toho štěstí není moc, abych si to stačil všechno užít, takže asi tak. Takže Mára sršící pozitivní energii, jsme rádi, že ho tady máme. Nicméně, já bych vám ještě ráda chtěla říct tady pár informací k dnešnímu livestreamu. Tady ten livestream dneska máme za nějakým účelem, ale ještě bychom si rádi ponechali v tajnosti, kvůli čemu tady dneska vlastně Mára je. Nicméně, k celému tady tomu livestreamu nám běží soutěž. Naši fanoušci, ty věrní fanoušci, kteří nám bedlivě sledují zeď, určitě si všimli postu, kde je právě Marek Holeček. A tady u toho postu nám probíhá soutěž. A ta soutěž je taková, že vy musíte odpovědět na jednu speciální otázku. Ta otázka zní, kdy Mára vyhrál svůj první zlatý cepín. Odpověď se právě dozvíte během tady toho livestreamu a můžete vyhrát super ceny, takže poslouchejte, ať nic nevynecháte. Je to tak, že? To já nevím, ale asi jo. Nicméně, pojďme na to. My, když jsme vypouštěli tady ten livestream, tak nám vlastně fanoušci mohli psát otázky, které je zajímají, na co by se vlastně chtěli zeptat. Takže můžeme klidně přejít na první otázku. Tak, první, co se ptali, Máro, tak se ptali na to, jestli si pamatuješ na svoji první skálu, kterou si úplně vylezl, úplně poprvý. Určitě ne. Určitě ne? Určitě si to nepamatuju. Já jenom ještě se doplním, jako se ženou se nemá jako handrkovat, že jo? Ta má vždycky pravdu a musíme si to udělat jenom potom jinak trošku, že jo? Okay. Dobrá. Nicméně ta první skála, já to fakt nevím, jo? Protože oni nějaký proběhli. Můžu říct, kdy asi byla první, kterou jsem vlastně zapisoval do nějakých zápisků svojich šílených, tak to bylo vlastně jako malinký čvonč, když mi bylo asi 4 roky, kdy opravdu existuje i záznam a vlastně pak jsem si ho zpětně vyfotografoval nebo zaznamenal, kdy mi byly 4 roky a s tatínkem jsem vylezl na věžičku, která se nazývala Šmudla. Šmudla, kde to nádherným, bylo? V nádherným romantickým prostředí, vlastně Kokořínský údolí. A tam jsou takový bobky, jo, já tomu říkám takový jakoby... To tam, jak jsou pokličky? Je to kousínek od toho, ano. Jsou takový jako malý, já to říkám tak, jak to je, jo, to znamená, jako krásně použiju ten češtinský název, takový pazmrtky. A na ten jeden pazmrtek já jsem si tam vylezl a tam jsem, díky tomu, že jsem ještě neuměl psát v té době, dokonce i pak dlouho ještě jsem neuměl číst, jo, já jsem takový zbržděný, tak můj profesorský tatínek tam zapsal tenhle ten výstup a to je vlastně jako už důkaz toho, že jsme tam byli, a to znamená, vylezli jsme na věžičku, tam, kde jsou takový ty knížky, kde se zapisuje, a to vlastně, to už je vlastně, ano, to už je vlastně tím pádem důkaz, jo, takže bylo mi 4 roky a to byla vlastně moje první zaznamenaná oficiálně skála, kterou vlastně jsem vylezl, a vylezl jsem to těmahle rukama a těmahle nohama, vlastně nic se nezměnilo, jenom 41 let od toho nebylo. Hustý. A ty, když, tak, jako, když jsi byl menší, tak jak se stane, že prostě je z tebe horolezec? Upřímně, já vlastně nevím, kde nastal nějaký ten přesný ten zacílení, jo, protože ono to byla jako nějaká dětská představa, jo, ta bojovala s tím, že jsem chtěl zachraňovat princezny, že jo, jako to je základní, jo, no, tak to je jedno, prostě posekat ty hlavy, ty, a zachránit princeznu, získat její srdce, ale do toho se ještě mísily právě tyhle ty jakoby romantické představy, kdy jsem chtěl líst po kopečkách, kdy jsem viděl ty obrázky těch svých předchůdců, kteří měli zaznamenaný nějakou něco ve tváři, nějakou buď vrásky, anebo nějaký prožitek. A to prostě samotný jako mě natolik lákalo, že tam asi se zrodila ta touha. A vlastně zní to divně, jo, ale od toho 4. roku, když už můžu říct, že jsem se někde zapsal, no, tak ta touha rostla a vlastně jsem ji pronásledoval potom ještě další zbytek do současných dnů svého života. A rodiče tě v tom podporovali? Že jsi takhle jako lesl všude a tak? Neměl na tebe strach? Já bych začal tím, že rodiče byli úžasní. Jinými slovy, oni, a
ať věděli, že nejsem dokonalý jako moje sestra, třeba tak jako chytrej a tak jako úspěšný, nejme tomu v tom životě, tak ale mě milovali a vždycky mi říkali, že jsem jako senzační. Jo. To znamená, že mi udělali parádní zázemí a samozřejmě na to, že nejsem tak chytrý a že nejsem tak senzační, jsem narazil poměrně záhy v tom reálném životě. Ale udělali mi to základ, že tady jsem vlastně už první, který mě vlastně drželi na tou vodou. A na tomhle základě já jsem si pak jako běžel a ty svoje sny jsem si začal jako vyplnit. To je hezký. No jo, je, zní to tak jako, a je to ještě pravda. Do tohle může říct, Super, Váro. Pojďme na další otázku. A ta se hodně zaobírá, nebo dost často se nás fanoušci ptali, jak se vlastně potýkáš se strachem, nebo máš vůbec nějaký strach? Jaký cítíš pocit při tom, kdy vlastně lezeš? A byla situace, promiň ještě, jestli byla nějaká situace, kdy opravdu se třeba bál, že jako se nevrátíš domů? Já to neprestávám na ten běžný reálný život, protože nám je daleko víc bližší. Jo? A setkal jsem se to s tou, vlastně s tou podobou teďka třeba u svý dcerky, která je prostě divoká, je to prostě jako správný jako pošahanec, který ho miluju a asi tak jako ty moje rodiče, já ji vidím jako dokonalou. Jo? Ale má takový teďka období, kdy najednou začala mít strach a jak se vždycky říká, jako že tma vždycky jako by prostě prověří to ženské srdce, že jsou pořád nedorostlí, že pořád se bojí něčeho. Tak já jsem to najednou na ní viděl a samozřejmě začátku jsem si říkal, nebuď posera, že jo? Nebuď, jako, to je zbytečný. A než jsem si uvědomil, že jsem byl taky velký posera, kdy jsem chodil jako malinký, když odešli rodiče z domu, a protože jsem se bál projít nějakou temnou místností, která vlastně nic neznamenala, jenom k záchodu, jo. A chodil jsem vlastně radši jakoby čůrat vlastně do fikusu, že jo. Když se to projevilo, že jo. Jako než se prostě ukázalo, že žádná odvaha tam není. A samozřejmě jsem tomu dorostl, jo. To znamená, že ty věci netlačme na pilu a strach je vlastně něco, co je vlastně špatně, to už je přehnaná vlastně nějaká emoce, která nemá reálný základ. V té chodbě se mi nemělo co stát, no, nikdo tam na mě nečíhal. A než se tohle z toho ale naučí to, ten mozek a i to tělo jako vnímat, tak to chvilku trvá. To je to též vlastně pak převedlo na ty hory. Já tam samozřejmě přistupuju s naprostým jakoby respektem k tomu divokýmu prostředí. Já jsem vyrostl z paneláku, že jo, takže teoreticky nemám tam co dělat. Ne, to, ty věci se dají naučit a dá se s tím nějakým způsobem pracovat a ta práce je dlouholetá a soustavná činnost. A jelikož se nechci jako odpravit na onen svět jenom kvůli tomu, že udělám nějakou svoji elementární chybu, tak k tomu vlastně musím nějakým způsobem přistupovat. To znamená, já bych to nazval strach, ale obavy. Samozřejmě, když se dostane člověk do nějakého soukolí ty empírie, kterou si nemůže představit dopředu a předpřipravit všechny ty věci, které už mám vlastně jako vymyšlený, no tak musím reagovat na tu situaci a dokud se mi vlastně opravdu zvedá hruď, tak vlastně pořád ještě žiju. Takže strach mě paralyzuje, obavy, ty mi dávají zpětnou vazbu na to, že bacha, teďka je zjitřenější čas na to dělat pokud možno dobrý rozhodnutí, i když se musím vybírat třeba z dvou blbých variant. To tam třeba asi je hodně i nevyspytatelné jako počasí a takovýhle věci, ne? Nahoře v těch výškách, tam se to musí měnit jako každou minutu, ne? Ale mění se nám to tady v našich zeměpisných šířkách. Oni nám řeknou, pravda, že nebude prší, že nebudou padat trakaře a padat. Teď tím to moc nevychází. No, nevychází, ale nemůžeme se na ně zlobit, protože vlastně talenta není to ještě pořád, říkáme počasí, ale je to předpovídat. Jo? A ta předpověď je spojená s nějakým výpočtem matematických modelů plus vlastně už dovedností a schopností toho lidského mozku ještě k tomu něco přidat dalšího, vlastně osobní zkušenost. A přesto nám to občas zahapruje, že se nezlobíme, je jasný, protože víme, že to vlastně nejsme schopni úplně přesně určit, ale to tež nejsme schopni ani v těch horách, to znamená, v nějakém čase se musíme rozhodnout, no a pak sklízíme díl našeho rozhodnutí. No jasně, chápu. My tady máme takovou zajímavou fotku, která se nám dostala do rukou. Zrovna tady ta jako, si tam tak stojíš na tý, jako, na tom pahorku.
Já naštěstí to nevidím, protože... Tam... tak já ti to popíšu. Ale, no. je tam takový krásný hory, výhled, všude je sníh a je tam prostě takový jako pědí pahorek úplně a ty jsi úplně jako na kraji toho pahorku a přijde mi, že ani nejseš na žádném jako laně a tak tam jako stojíš a takže je tam zima. Jo? Je tam velká zima. Je tam velká zima. Ne, jako dobrý, že, jo. A přitom je to jenom fotka, takže... Jaký jsou takovýhle jako pocity přitom, nebo... Prostě... Hele, já zrovna tuhle tu fotku znám, protože je, ona má jako zase svoji jako výjimečnost, jo? Těch fotek se skládá samozřejmě jejich, já nevím, třeba škála, teď když jsem se koukal do toho archivu, tak je skoro nějakých 60 tisíc plus nějaký filmový hrubý materiál, prostě hodiny a hodiny matroše, nicméně některé věci jsou prostě výjimečné tím, že se podařej v nějakém čase zachytit a ty se samozřejmě pak recyklují xkrát. No, takže tahle ta fotka, jasně vím moc dobře, z čeho je. Je z nějakého už vlastně sestupu, ne výstupu na vršek, ale i ten sestup, to je jedna ze součástí vlastně toho našeho horolezeckého cechu, protože vylézt na vršek, to je taková ten bonus, na který se kouká, to je taková ta třešnička na dortu, ale celý ten proces i předtím, i toho samotného vůbec dostat se dolů, aby jsme o tom mohli referovat, má samozřejmě svoje návaznosti. Mm-hmm. A tohle zrovna tam už nám vlastně došlo veškeré jídlo. Totálně jsme byli už na hranici jakoby vyčerpání. Mm-hmm. To ještě neznamená, že jsme nebyli schopni dělat vlastně pod nějakým tlakem ty kroky, které každý měl z nich nějakou váhu nebe. Jo. To znamená, že musí dělat to přesně to, na co se člověk naučí a na co vlastně je dlouhodobu jakoby připravovaný. Takže tohle třeba by se dalo přirovnat k té situaci, na kterou se fanoušci ptali? Že to je ta situace, kdy se zbal, na to že... tam není prostoru. Jako na nějaké obavy v tu danou chvíli tam musí nastoupit naprostá mechanická rutina. A ta mechanická rutina neznamená, že to je bezmozkovost jako nějaká, ale soustředit se na ten samotnou věc, jinak jako se odbíhám někam úplně dostracená a vlastně dělám chyby. A já ty chyby si nemůžu dovolit. No, jasně. Moment, kdy člověk má opravdu obavy, je v momentě zastavení, kdy se zastaví a má možnost o tom přemýšlet. A to je většinou večer, když už vlastně nemá šanci nikam se hnout, počasí se kazí, je unavený, spacáky jsou úplně nadojený, je zmrzlý jak sobolí bobek, tak v tu chvíli samozřejmě ty obavy přicházejí, ale to je díky tomu, že tam je ten prostor a stejně člověk je musí okamžitě zatlačit a soustředit se třeba na to, že musí spát, aby zbytečně nestrácel ještě víc energie, která mu vlastně, že dáme z nějakého zdroje a to je naše tělo, že jo. No, my ho nemáme žádný další zdroj a nejsme ho schopni doplnit ani odpočinkem a dokonce ani stravou, ta nám tam nestačí na to, aby jsme energeticky se doplňovali. Tady k těm výbavám na expedice, tady pak máme speciální otázku od jednoho fanouška, tam by se tomu ještě ráda pověnovala, co jsi teď říkal. Nicméně mě ještě zajímá, jak na to právě třeba reaguje tvoje rodina, když takhle někam jdeš, jako... To je správná otázka, tak se musíte zeptat jí. Tak já si pak zeptám, až zeptám. Co já do toho jako vidím? Neříkaj, že nejezdí, no, tak takhle to není. Tak jako, ne, protože já teďka možná, že na to koukám z toho sobeckého, čistokrevně sobeckého hlediska, ale ono, to sobecké hledisko není nic špatného. Protože jako spokojený sobec udělá víc než na straně, že jo. Takže já se omlouvám za ty slova, ale to je prostě čeština a to není, že by někomu nadával, to je vlastně nějaký koření toho. Super, tak můžeme k další otázce. Jak bys popsal pocit, když zdoláš vrchol? Jaký pocit ty přitom cítíš a jestli to dokážeš vystihnout jedním slovem? No, jedním slovem to není. Možná, že maximálně budou to dvě. Nemusím už dál. Takže nějaká úleva? Vůbec ne, protože ten vrchol to je jenom synonymum úspěchu a ten samotný doběh toho úspěchu je teprve až dole a z vrcholu je bez vrcholu. Jo. A protože ta hra končí takhle a nic jiného to není, než vlastně nějaká hra představ, dovedností a spojení s nějakou štěstěnou ze všeho mírem. Jo? Takže dole teprve končí ten celkový vlastně to nasazení a teprve tam se rozvíjí další jako vlastně prvky podobě toho, že to musíme poslat někam dál,
před do části vlastně toho třeba horolezeckého světa, který jako to má nějaký Ahnung, no a pak z toho třeba vytvořit ještě pak produkt, že jo, a to je vlastně i do toho vlastně komerčního světa, nebo plus vlastně oslovit i tu veřejnost, která má nějaký povědomí, nicméně ty detaily nezná, ale v každém případě si dokáže moc dobře představit, co je opuštěnost, že jo, co je strach, únava, co je vlastně nějaká touha, představa, takový. To jsou věci, které jsou vlastně nám všem a děláme kdekoliv, ať sedíme za počítačem, ať běháme tady třeba s dopisníma a hážeme dopisy do dopisní schránky. To je vlastně, máme tam totožní jakoby vlastně prvky, tohle to vlastně pak, ano. Okay. Tam musíme poslat. Já bych tady u té otázky, mě fanoušci navedli, že bych hrozně ráda navázala právě na jeden z tvých dokumentů. To si taky právě zdolal jeden vrchol, Cham Lang. A ten dokument se jmenuje UFO Life. Myslím, že bys nám k tomu mohl něco říct a fanouškům, že to má takový zajímavý background. Já si většinou vybírám jakoby za prvý kopce a vybírám si i ten příběh, který mě nějakým způsobem krmí tu moji hlavu. Jo. To znamená, že třeba Cham Lang, to byl opravdu příběh, který se skládal poměrně dlouhou dobu a vlastně, když se pak podíváte na ten dokument, který je teďka v tuhle chvíli už volně přístupný, jak na těch českých kanálech, jako YouTubeáckých, tak i ve světě, tak to jsou věci, které vlastně mě nějakým způsobem tvořili tu představu a vlastně ta představa začala někdy před 20 lety, kdy já jsem viděl něco, co vlastně mě ohromilo svou krásu. Jo? Ta příroda je úžasná. Jo? Takže tam byl kopec, který byl fantastický a bylo mi jedno, jak je vysoký. Vysoký byl, to je jasný, protože jsme byli v Himalajích zrovna v tu chvíli, ale líbil se mi. A říkal jsem si, no to nejde vylíst, to je škoda, nebo to nevylezu já. Jo. O nějakých 18 let později jsem se tam pak zase znova objevil a říkám, vlastně víceméně jsem si zopakoval tu stejnou mantru, nejde to vylíst, ale už není na co čekat. Jo. Takže dáme platný pokus a ten platný pokus prostoupit tou stěnou, nejenom, že se to ten příběh uzavřel, povedlo se to, ale pak se samozřejmě vytvořil i z toho dokument, to není první dokument, já myslím, že ta škála už je jen třeba 10 dokumentů, která se sezbírala, je to z různých vlastně školy, ty zaplíkina, nebo takový ty, jak bych řekl, to je filmová škola, tak dokumentaristické školy a každý z nich tam, i z těch lidí, kteří jsem si vybral, vlastně zanechal svůj stop. Takže tohle to třeba udělal Honza Šimánek, který mu říkám Čumáček. Je úžasný klučina, který prostě toho mám rád. A zase do toho vtiskl tu svoji představu, takovou syrovost. A na druhou stranu vlastně udělal to nějaký dokument, který má nějakou emoci, širokou emoci, protože tam jsou vlastně... Hlavně ten dokument, že jo, už název napovídá UFO Life. No. Co bys řekl tady o tom názvu? Hele, já si to musím nakombinovat, že tady piju kafe, který je hořký, a já tady musím zase přesladit. UFO Life. Hele, UFO Life. Ono, dobře, já jsem trochu utekl z té otázky, takže viděl jsem to před 20 lety, nicméně před 30 lety výborný dva vlastně jako ty opravdu, kteří táhli myšlenkově i dovednostně ty generace, to byl třeba Reinhold Messner a Doug Scott, což je úžasný jako zase takový ty anglický horolezecký školy, oba dva výjimeční lezci a každý z nich dokázal něco té další generaci předat. Jo? Nejenom výkony, ale i myšlenkově. Jako. To mě na nich bavilo, že to není jenom plochý nějaký výkon. A tyhle, když vylezli na vršek, ten Cham Lang, si představte, že má hlavní svůj vršek, ale pak má ještě další hřeben a tam jsou další 7000 vrcholy. Jo? To je jako chyba lávky, když si řekneme, že máme jenom 14 000 vrcholů, my jich máme daleko víc. Protože v tom hřebenu i samostatných vrcholů je daleko víc, něco kolem 30. Jo? Takže dobrá. Tak, a tady vylezli ty kluci na vršek, vylezli alpským stylem, tak jak vlastně jsme to chtěli i my vylíz, to znamená vzít si baťužek štěstí a vylezit vlastně sdílet ty svoje přesně kroky s tou naší představou a tak dále, tak dále. Ale tenkrát, když oni dolezli na vršek, tak viděli oba dva schodně něco, co vlastně dokázali přesně definovat a to se vznášelo létající v oblaci. Létající objekt. Létající objekt a bylo to zahařivý.
Jo. Tohle oba dva se shodli, v tom filmu je to dokonce jako vlastně i zaznamenaný. A já jsem vlastně, když jsem pak přemýšlel o tom, že udělám tam ten výstup, tak jsem říkal, jak to vlastně pak pojmenu, když to vlastně dolezu. Jo? A tak jsem říkal, že to nazvu podle vlastně svých předchůdců UFO Line. Line je tam vlastně název té cesty. Nicméně, pak jsme film nazvali UFO Life. A proč? Protože oni ho viděli jenom chvilinku, když vylezli na vrchol, když to já jsem ho viděl každý den v podobě svého parťáka, to je Háčka. Tak to bylo. Takže UFO Line, na, a film se jmenuje UFO. A UFO kromě jeho si ho viděl, nebo ne? Hele, já jsem neměl ještě to štěstí, já jsem ještě mladý pořád. Já si to mám vydávat, nebo ne? Hele, určitě, určitě, já ho chci vidět, i já ty ho jako jedno za ocas. Hele, určitě. A já ty ho se nepotkal? Hele, já ty ho jsem nepotkal. Ano, otázky od diváků tamhle máme přečíst a nevidím je, já je nepřečtu. To mi musíš přečíst, přečíst ty, Baruška. Hugo nám píše. No. Rád bych se Marka zeptal. Boningtovou cestu. Vím, že ho Everest nezajímá, ale Hardway je přeci jen výzva a alpským stylem to nikdo nikdy včetně návratu nedokázal. Je pravda, že tohle je otázka, kterou jsem si sám položil a děkuju. Děkujeme, děkujeme, UFO, děkujeme. Díky, díky UFO. UFO Huku. Jasně. Boningtonova cesta na Everest je takovej symbol toho vlastně toho ještě nedokonalýho jakoby vlastně nebo nedokončený jedný z myšlenek, na kterou jsem si i troufal jako pomyslet to, že by to bylo pěkný na ten Everest. Otázka je, jestli Everest samotný mě láká jakožto kopec a je to daný tím, že díky tomu, že vlastně se tam budu muset, ať chci nebo ne, setkat s obrovským vlastně davem lidí, který ať z té části vlastně nepálsky nebo z té druhé strany, odkud vede vlastně ta cesta, tak z té čínské strany, tak se tam s tím věcí v podstatě Luna Parkem potkat, jo. Nic proti tomu, že těm lidem se to líbí, já nemám žádný patent na štěstí, každý si ho může přetvořit do své podoby a nechci ani, aby to nějakým způsobem se regulovalo to lezení na ten kopec, jo. Tak neregulujeme to na Mont Blanc, neregulujeme to na další kopce, proč bychom to dělali, jo. A opravdu tam jsou takový zástupy lidí. Ale je tam jako prostě mraky lidí, který vlastně nepotřebuji jako potkávat, jo, protože ono se dá podívat jenom kousínek vedle a tam je kopec, který nechci podsouvat to, ale zvalná většina z vás vůbec nezná, jmenuje se Gyatsukang, takhle divně, jako Gyatsukang. Štěstí, že ten pan Hugo nenapsal tenhle název, protože to bych nepřečetl. No, a píše se ještě hůř, jo. Už vám to koukal, jeho pana, my jsme se přesednout. A tohle foneticky a nicméně to je třeba 15. nejvyšší kopec na světě a trpí nezájmem těch lidí, protože je těžký a má svoje kouzlo. Nicméně tahle ta cesta Hardway je opravdu krásná linie. Já bych ji rád si klidně prolezl alpsky, rád bych se nad tím zamyslel. Otázka je, že se vracím zase k tomu základnímu. Jestli se chci potkat s těma davama, kterýma bych musel stejně jako by v nějakým čase tam trávit čas, než bych utekl rádoby do svobody a čistoty těch hor, protože na té Hardway se určitě s nikým nepotkám. To je jistota. No, jo, maximálně ty, kteří tam spadli ze zhora, budou tam zamražený. Což nechci teda. Já jsem viděla ten nějaký film o Mount Everestu a tam právě je bude nějaký výstup, nebo nějaká ta cesta, a že se tomu říká u žlutých bod. Mm-hmm. Protože tam prej sedí nějaký horolezec, zamrzlej, co měl žlutý boty. Čeká na lepší počasí. No. Jako to samozřejmě, je docela jako... Ale tragédie je vždycky, je hrozná. Někdy to je prostě podmíněný vlastní nějaký nedovedností, jako odhadnout nějaké svoje síly, nebo dokonce někdy je to prostě z hůry, že se něco stane. Ta děsivost, kterou vlastně vyvolává to i v tobě, to je i pro mě. Jako já nejsem žádný otrlej a že bych něco takového právě chtěl potkat, proč? Jo, no to, já v tom vidím pořád bolest, nejenom toho daného člověka, ještě než prostě opustil tuhle
opustil svoje tělo a zmizel, pak už vlastně nic ho nebolí, tam jenom biologická schránka, která vlastně, to je už, to není člověk, jako to už je jenom něco, co se za nějaký čas rozpadne, zmizí a tak dále, jo. Ale vidím i ty, který vlastně, ty pozůstalí, i když vlastně jejich tváře neznám, tak dokážu si některé věci tohle dopsat a může se ten život jako zvrtnout a víme to moc dobře. Před měsícem jsem měl nehodu vlastně na motorce a ve své podstatě nemohl jsem za to. No, byla to jenom nějaká shoda okolností. Ten člověk, který vlastně mi vjel z boční silnice tak přímo na hlavní, tak já ho nemůžu za to úplně zatratit, to prostě, on mě prostě neviděl, udělal chybu, jednu normální běžnou chybu, kterou děláme v životě a mohl jsem být v pánu a to též vlastně mohlo se stát i tomuhle tomu člověku a mně se nelíbí, že prostě směrovací bod je žlutý boty, to je člověk, který tam odpočívá a je to prostě, mě se tohle tak zároveň chápeš, víš, jak to je, prostě lidi milují senzaci a no a asi očividně jsi to potřebovali nějak jako... No, ale ty se nechci zúčastnit. No jasně. Ty se nechci zúčastnit, a si teda najdou někde jinde tady jako a dělají senzace, ale třeba Leoš Mareš, mě je to fakt jako jedno. To, fakt to je není šumá. Product placement. No určitě, Leoše mám rád. Ne, pracovitý, dobrý. Čau, Leoš. Tak můžeme na další otázku, která s tím docela možná i souvisí. Jaký je tvůj největší sen, co bys chtěl pokořit v rámci lezení? Můžeš nám říct třeba i v rámci života. Jako, já si vždycky vytvářím novou představu po dokončení jednoho snu. Samozřejmě těch věcí tam jako se zbíhá spoustu. Oni nejdou do nějaký přesný hierarchie seřadě, protože já to beru jako koktejl. To znamená, že ať je to jako úspěšnost, pokud možno na té rodiny tom zázemí, to je jedna z důležitých věcí, bez toho se ten zbytek jako dost těžko dělá. No, jo? A teďka to podsouvat, to zní jako nějaká to je totální floskule, to, ale přitom je to důležitá součást. Jo? A pak všechno ostatní už se dá jako tvořit, to znamená, že pak si můžeme vytvořit další představu těch hor, co chci vlastně si zrealizovat letos, že jo, máme tady pošahaný rok a můžeme si ho tak třeba nazvat, jo, pracovně a ještě chvilku nám bude dobíhat, jo, pošahaný rok, divný rok, možná, že naopak někdy nabídnul i zajímavosti, jo, protože jsme se naučili s tím nějakým způsobem pracovat a nabídl nám to opravdu zase jiný pohled na ten život, takže je prostě ale pošahaný, není standardní, který jsme byli zvyklí. A to mi třeba jako způsobilo to, že jsem nemohl odjet na výpravy 3, který jsem si vymyslel, chtěl jsem je dát do běhu, ale jako u vozovkách nastala první bída, jo, vidíte, žiju, no. Málem jsem přišel o život na motorce. Jako, co ti je to život úplně, jasně, takže já jsem z toho, jako, nejsem nějak jakoby otráven, dodělává se zase nějaká knížka, dodělali se 2 dokumenty, jeden teďka poběží vlastně, nebo běží teďka už jako premiéra zase v kinech. No. Tady jsi takový fatalista tady v tom prostě. Ježiš, já nevím, jako když bych měl na to čas přemýšlet, tak možná, ale možná, že díky tomu, že nemám dostatečně koleček v hlavě, tak na tím vůbec nepřemýšlím. Krásný život. Jo, jako blbeček si to projdete jednoduše. OK. Jdeme na další otázku, to je docela zajímavá. Tamhle. A máme tady ještě další od Denise. No, od Denise, zdravíme Denise. Čugo. Mohl by Mára doporučit nějaká místa v Čechách, která má rád na výlet a tedy? Tady je obrovská jedna výhoda. Ono vytahovat a vytáhnout jenom jako jednu jako třešínku, jo? To je jako být macecha k těm zbývajícím. No, jasně. A my máme naštěstí, opravdu, ale teďka já to říkám vždycky a pravidelně, my máme obrovskou kliku, že ta naše zemička, jo, která je prostě, jsou to Slezani, jsou to tamhle, že Morava, tyjo, ta Asie, už jako prostě ta čistokrevná, krásná Asie, za Jihlavou, jo, Gahoře, jo, máme tam Valachy, máme Jihočechy, jo, potom zaplať pánu už zase ty střední Čechy, že jo, kde máme Pražáčky, což jsem já, pak máme Severočechy. To je úžasná země. A Krkonoše. Krkonoše, ano, no, tak podloužíci, že jo, jako prostě od Rybrdzaul, jako prostě, jasně, to je fantastická krajina. Na přírodně neuvěřitelně bohatá a vlastně obydlená, nebo kde žijou jako bezvadní lidi. To není nějaké, jako, že bych se teďka nasadil jako růžový brýle. Já si to objíždím pravidelně a já jsem tady
opravdu naprosto šťastný. Takže přírodní bohatství máme tady opravdu naděleno. A když to vezmu z toho hlediska z těch skalních terénů, tak my jsme ve své podstatě malá jsme země, ale jsme velká velmoc. Mm-hmm. Protože máme tady pískovcový skalní města, jo? Máme tady kaniony, jo? Máme tady Stolové hory, máme tady Žulu, Rulu, ty vyhořeliny, máme tady samozřejmě i krasové oblasti, jako. Takže máme moravský kras, aby jsme se nehádali. Tak jsou tady tady hezky vyjmenoval, tak mi to úplně vlastně došlo všechno. Ne, to je jako jasný. To člověk ani pak měli jsme tady ty jedny z nejvyšších hor na světě, že to byly Krkonoše, já nevím, před pár miliony lety. oni měli 7000, jo, no, takže, jasně. Ale jako v těch obyvatelech, jako třeba Krkonoš, to pořád jako je zakořeněný, že to jsou takový trošku jako naši Šarpové. No. Co ti k tomu mám říct? Ale já vím, že jsem to poslouchal. Tak, můžeme jít dál. Máme tady vlastně, jak jsem už říkala, předesílala předtím. Co by bylo, kdyby nebylo horolezení? No tak to je jasný, tak jako prostě, to není jako, jo, kde se bylo dřív jako vejce nebo slepice, prostě by tady nic nebylo, no. Nula, tyhle, jako, zaplať vám, buďte rádi, že existuje. Protože od toho se všechno odvíjí, že jo. Okay. Museli jste nejprve vylíst na nějaký kopec, abyste se rozlídli, jestli tam nám nedozrávají bobule nějaký, že jo, který se najíždobnou. Ale co by bylo s tebou, kdyby nebylo? Hele, proč bych přemýšlel nad věcma, a to tež jako i zase abstraktně jako do budoucna, co bude nastávat, až nastane. Jo? To jsou věci, které nechme do akademického světa, do opravdu čistokrevní filozofie, kde se můžeme vlastně pak jako putovat a není spojená s nějakým reálným. Mě teďka tohle to vlastně ve svým podstatě netrápí, protože to je jako, když mi někdo řekne, a co když už nebudeš moc nic dělat, no tak proč bych teďka na tom přemýšlel? No, není to trošku ztráta času? No jasně. No nemám čas teďka na normální reálný život, když vlastně můžu. To je pravda, no, že jako tady v tom se pak člověk zbytečně brzdí, protože neví, jak se říká, nevíme dne ani hodiny. No, a tak to je switch off nastane, to je jistota. Ale kdy, to nevím. To je pravda. Tak pojďme na další. Nejtěžší výprava, kterou jsi kdy zažil? No, to vlastně, že jo, tak tady, jestli jsem mluvil o té rozdělení lásky, tak když jsem si vytvářel po každý nějakou představu a nějaký svůj, nazveme to projekt, to zní tak divně kancelářsky, ne, prdlajs, nějaký svůj sen, když jsem začal realizovat, tak k tomu šla spoustu dalších věcí, jakoby touhy, přípravy, dovednosti, které si člověk musel nabrat. A když se to nakonec povedlo, tak jako to je nějaká výslednice, kdy už je zařazená a teďka oni nejdou navzájem poměřovat. Mm. Když ty výsledky jako se dostavily, tak nejdou navzájem poměřovat. Oni jsou každá z nich, každý ten zážitek byl něčím výjimečný. Byl výjimečný nejenom tím, že kopec nějaký jiný, někde ztracený třeba v Patagonii, v Antarktidě nebo právě v Himalajích, to je úplně šumák. A byl taky spojený i s tím, kým jsem šel, to znamená, že každý měl nějakou svoji vůni a nějaký svůj příběh a já je nechci jeden vypichovat na ty ostatní. Mm. Takže výprava, že by byla nějaká jedna, kterou bych řekl, ta byla nejhorší, nebo tak to není, jako každá byla prostě o nějakém zkousnutí, některá prošla daleko jednodušejc, jak nůž máslem a některá byla o nějakým třeba větším nasazení nebo intenzitě, jako, nebo častější návštěvě, nebo musel jsem tam víckrát jet, ale já je neumím jako vyrozumět. No, já si děti nechci poměřovat, který mám radši, jo, který mi řekne, že mě má rád jako sůl. Ne, já mám rád všechny, protože jsou všechny stejně slaný. Chápu. No. Tam právě pak k tomu se váže i ta další otázka, že zase jako nejlepší zážitek a jak jsi jako říkal, tak ono je fakt jako těžký takovýhle věci určit. Nicméně, máme tady zase jednu z fotek, to je právě to, jak jsi spal v tom spacáku úplně jako na kraji té skály. To je docela taky jako zajímavá fotka, mohl bys si nám k tomu něco říct, jakože jak vybíráš třeba ty místa, jestli se třeba nebojíš, že se v noci nějak blbě pohneš a ono se to jako urve, nebo jako... Ale jako to urve se může urvat, že jo, tak záleží, musí člověk najít vždycky... Čím to drží třeba? No jako člověk musí správně najít jako vždycky, že jo, a lehnout si do správné rotace země, že jo, protože jinak
by to mohlo fakt jako ulítnout. Ale já si to představuju, že ta Země se otáčí nějakých 42 tisíc kilometrů za den. Jo? Mm-hmm. Takovouhle fofrem. A přemýšlíme nad tím? Ne. Že vyletíme ven, ne. Takže já bych, jo, takže jako něco nás drží, to znamená nějaká gravitace. Aha. A mě je to vlastně ve svým podstatě jedno, protože že spal jsem na těch portledžích, které byly přímo na té stěně, kolmé stěně, i třeba v Patagonii. Jako kukla, jo? Tam, no, tam jsou takové, jako netopí. V podstatě ano. A spal jsem tam jakoby třeba 3 týdny v kuse, že jo? V kuse, kdy vlastně neuděláte jediný krok a pořád máte pod sebou díru. Jinými slovy, já jakmile zalezu do toho stanu a vím, že jsem udělal všechno pro to, aby to bylo v pořádku, tak je to jako klapky na oči. To znamená, já to neřeším. Co, když potřebuješ čurat třeba v noci? No, tak to je jednoduchý, to pak si můžeme předvíst, ale dělá se to úplně... Dnes nějakou tyčeš, tak to můžeme zavěsit. Dělá se to úplně stejně, jako vlastně tady v těch běžných podmínkách. Dobře, když je člověk zavěšený v té portledži, to znamená v takový té závěsné posteli, tak aby nevylízal z toho stanu, respektive aby se nemusel vyklánět, tak většinou se to vlastně odevzdá se to třeba do flašky, jo? A nějaký pedlahve třeba, jo? Protože to je lehká, dobrý. Pak se to zašpuntuje, musí dobře, jo? Jinak jako to, a protože ztrácí v danou chvíli teplo, jo? Ono tak to si to dáš jako zahřívání. No jasně. Tak je tě hřála no. Teplá moč, jak no, zde ale je ne. Někdo to dokonce pije a říká, že to je zdravý, no, tak jako... To jsem nedělal nikdy, přátelé, asi, dokud jako mi jakhle přesvědčí, že to je důležitý, tak nebudu. Tyjo, to je fakt hustý. A to je teda jako takový stan prostě, jo? Hele, stan tohle, co tam bylo, tak to je vlastně normální malinký stan, který si představte, že má nějakou základnu 2 metry a na šířku nějakých necelých 120 cm, ale to není tak důležitý, jo. Důležitý se představte, že to je velký jak malý dítě, to znamená, má to nějakých vrchlík toho stanu, který zbíhají se takhle ty stěny, tak má někde v 80 číslech. A do toho se musí vejít jako dva chlapy a musí tam žít nějaký čas. Ježišmarja, to ne, tyba, to by byla zima, jako já se vždycky přitulím. A proto se vybírám jako vždycky jako kámoše se sošným zadečkem, že? Protože nebudu se tolik nějakým jako rozklidlým obahnu. OK, tak pojďme na další otázku. Jak probíhá taková expedice? Jaké jsou přípravy? A co to obnáší? Na to nemáme tady čas a ono to asi ve svým podstatě ani není tak zajímavý. Důležitý je, jak dlouho trvá vlastně nějaký zbalení a ta logistika na odjezd někam. Jo? Tak když zapomenu na to, že jsem si to nejprve vymyslel, připravil si nějakou myšlenkově cestu kudy a jak by se to mohlo zrealizovat, tak to samotné zabalení do baťohu, jak já jsem flákač a čím samozřejmě mám daleko větší rutinu, protože těch výprav bylo více jak 40, tak to mám zautomatizovaný. Mm-hmm. Důležité, aby něco nechybělo, jo? Třeba nevím, aby nebyly 2 levý boty, jo? To je špatný. Ale dobrá, takže když tohle z toho vlastně si odmyslím, že nesmím udělat jako v tom nějakou zásadní chybu, tak to samotné zbalení, o to bude vypadat divně, jo? Ale mnohdy jsem to dělal třeba ve 3 hodiny ráno a už 10 jsem odlítal. Jo? A pak vždycky se divím, co jsem všechno rozpučoval. Ale já těch věcí mám samozřejmě nějaký množství, takže pak to jak nahážu a jedu. A všechno ostatní vlastně už dobíhám pak většinou na místě a žádnou už větší složitost tam nemám. Dokonce už ani neexistuje administrativní nějaká zásadní složitost, když tam máte lidi, kteří o vás vědí, máte je naučený, ať je to prostě v takových těch zemích, kde je opravdu ještě trošku složitější ta administrativa, ten establishment jako funguje úplně jinak, jako třeba Nepál, nebo Pakistán, anebo Afghánistán, tak tam jenom musíte znát ty procesní systémy, jak to s nima tam jako uválet, ale jako strýček dolar, jako tento vždycky převálcí. No jasně, chápu. OK, pro představu, jak třeba trvá dlouho nějaká taková výprava CCA, jako myslím výstup a sestup. Ale tak ono to je kus od kusu, to nejde zase nějak generalizovat. Pro nějaká třeba ale, nejdelší, kterou jste šli. Ale já to vezmu jako vlastně jako celek, jo? To znamená, že já odlítám vždycky na nějaký čas, který si většinou spíš malinko nadsadím, abych nebyl v časovém presu. Jo, když už mi to nebaví, tak je lepší zkracovat. A mám ty letenky otevřený. A je to daný tak, že já nejsem schopný díky tomu, že opravdu jsem tady vyrostl jako v paneláku, že v 6. patře na horách, tady na proseku, tak jsem žil v nějakých 280 metrech
nad zemí plus těch 6 pater, to znamená 290, jo. Takže žádný zázrak to není. Jsem vlastně normální beton šlapka, pozem šlapka a tam je jeden z základních procesů a ten základní proces je dobře se saklimatizovat. A to se nedá uspěchat, nedá. Ani tím, že jsem tam v těch horách jako běhal v nadmořských vejškách, tak maximálně zažívá to tělo šok. Z toho, že jsem, ale musíš nějak aklimatizovat. A ta aklimatizace je normálně jako vlastně fyziologický proces, kdy začneme, a nevím, jestli jsem použil dobré slovo, dobře, asi jo, tak kdy vlastně začne vytvářet se v těle červený krvinky, protože to tělo všechno vydává všechny symptomy, nelez tam. Jo? No jasně. Nelez tam, nemáš tam co dělat, dusíš se. Ale ono pak to vzdá za nějaký čas a začne vytvářet ty červené krvinky, které jsou nositelem kyslíku. To znamená, že díky tomu, že tam toho kyslíku a díky tomu tlaku je tam daleko horší dyšnost a jako ty molekuly kyslíku jsou víc od sebe, takže se nám daleko hůř dýchá, tak ale díky tomu, že vlastně máme daleko zjitřenější ty červené krvinky, které to víc na sebe lepějí, tak jsme schopni pak tam nějakým způsobem fungovat. Takže jako my jako primáti jsme schopni se na to přivyknout. Takže já vždycky výpravu a třeba na Čamlán, který tady vlastně byl už jmenovaný, který jsme běželi a je z toho i ten dokument, tak to bylo nějakých, a to jsme byli rychlí za kumprdům, ale bylo to nějakých pět týdnů. To znamená celý ten proces, odlet a návrat. Jo? Jinak to samotný výstup nahoru čekal a dolů. Samotnou tou stěnu jsme prolízali tím alpským stylem s tím malým baťuškem, tak trval vlastně nějakých 7 dní. To je dobrý. Jo, to jsem říkala, to je dobrý poměr. No. Že to je to, že tady. No. Hele, Hugo se nás znova ptá. No. Koho Mára považuje za opravdovou legendu Himalaj, lezectví? Scott, Messner, oba má ve filmu. Nebo třeba... Kukučka. Jo, Kukučka, dík. To je Nurek. Viděl jsem s ním nějakou dětskou fotku. Nejspíš všechny, co? Hele, každý tam z těch chlapíků přinesl nějakou svoji stopu, otisk. A vlastně bez nich by ten celek nefungoval. Jo, a kdyby tam byly ty starší, jak já třeba, kterýho jsem měl jako tuž rád jako za tu svoji lidskost a i vlastně za ty výkony, který předváděl nejprve v Alpách a pak i v Himalaji. A to byl třeba Hermann Bull, jo. No, asi nebudete už znát, ale to je jedno. Každý z nich přinesl nějakou zajímavost a na tom jsme vlastně na těch jejich zádech drze to mládí staví, odráží se. Teďka mi ty záda už se taky ohybají, takže za chvilku bude asi někdo stavět na těch mojich zádech a odrážet se dál. Jo. Dušan, hele, další otázka, Dušan. Ahoj Máro, jaký byl tvůj největší váhový úbytek během horské akce? Jelikož když jsem viděl záběry po vašem příjezdu z hor, tak to bylo teda malinko znát, že tam člověk docela strádá. Jinak dík za to, co děláš, jsi obrovsky inspirativní. No tak vidíš, to ještě neznáš ten zbytek. Tak by tě asi hned jako z toho rozčarování odvedl. Ale největší úbytek, jako ono, tam jde hlavně o tu svalovou hmotu, kterou vlastně člověk odevzdá. Tam nejde o to odvodnění, to se poměrně rychle jakoby zase nabide. Ale ta svalová hmota, to je fakt jako, to je největší masakr, který vlastně si dokážeme na sebe představit. A já jsem to nikdy přesně nevážil, protože mě to vlastně tyhle ty informace nezajímají. Ale vím, že když pak jako jsem sice tenoučkatej, jo, vyhublej, tak zase na druhou stranu jsem strašně slabý. A může to být třeba i váhově jako někde kolem 15 kilo. Takovýhle prostě masakr nastane. Shodou okolností jenom pro prču. Včera jsem byl, protože se dokončil další dokument, včera jsem byl se štábem u mojí kamarádky, která dělá takovou tu sportovní doktorku, kde vlastně tam dejcháte do něčeho, máte tam jet na kole, jo, a vůbec jako se podívá na to, jak jste vlastně k ničemu, tak ta to tam zhodnotila za prvý, když jsem dejchal do toho dejcháku, když jsem měl nadechnout se a vydechnout, takže jsem zralý do plicního sanatoria. Druhá věc je, že jako záda prej neumím vohnout, ale naštěstí mám volné nohy, které to kompenzují. Takže dobrý. Jo, a to třetí, jel jsem tam na nějakém kole a ona říká, zaber, zaber, zaber. Jo, ty jsi horší než já.
Takže vidíte, hele, máte šanci jako z průměráka se jako zasoutěžit. Je pravda, že když pak jako někde běhám a tak dále, tak zase ten poměr jako opačný. Nevím, kde je vlastně ta správná ten takový koktejl. Důležitý je, jak ty si cítíš. Hele, mě je to úplně jedno. Jako, to je co se týče nějakého srovnání. Tohle bych ordinovala všem. Já si jdu za tím, co chci a tam na tom zatím ty dovednosti mi stačí. OK. Bára, když Mára mluví o malém batůžku, zajímalo by mě, kolik takový batůžek váží. Děkuju. Váruško, máš asi nejspíš na mysli, když lezeme do té stěny. Jo. Ono to je, když beru to tak, že přijdeme pod stěnu, kdy se musíme pak už na sebe všechno navlíc a tak dále, tak ta samotná váha při tom alpském výstupu na těch třeba 7 dní, a někdy to může být i 14, ono se to někdy jako se sakramensky může protáhnout, kdy tam člověk jako visí, jak je uzavřený počasím, tak většinou se pojem kolem do 10 kg začátku, většinou takhle 8 kg, ale je to víc. A nemůže to být víc, protože máme variantu buď rychlý a vlastně progresivní v tom, co děláme, anebo si budeme tahat všechno a sichrovat se na něco, co přijde, no ale pak jsme zase pomalí, všechno je o energii, to nás stojí daleko víc energie. Takže zaplať pámu vzít co nejmenší ten baťoch a základ je vzít, aby nebohl se nafukovat, jo? To znamená opravdu malinký. A s tím si vystačit, protože aspoň člověk ví, že tam nemůže být moc dlouho. Ale máme tady další otázku. Kolik jsi nejvíc ujel na kole a kde to bylo? Ježiš, to já jsem byl malinký, já jsem opustil naštěstí kolo. Já jsem naštěstí opustil kolo i silniční, jako opravdu LF, jo? To znamená jako třeba jen v 16 letech. A upřímně mě kolo vůbec, ale vůbec nebaví, jo. Jako kdyby byly sáně, jo, od velkého Věrakoči, jako zůstalo se a tahli jsme to za sebou, mě to je fakt úplně ukradený. Jo, dokud nemá kolo jako motor, tak jo, a když mám 4 kolo, jako jo, a vepředu, já nevím, stříbrnou hvězdu, tak je ještě lepší, jakože. OK. Máro, pojďme tady na poslední otázku od fanouška. Toho zajímala tvoje dcerka. A prý, jestli s ním taky bude horolezkyně. Jako na nervy leze dobře, ale to je známka zdraví dítěte. Jo? Takže, já jsem za to vlastně samozřejmě šťastný, to děťátko miluju a je, Viktorka je úžasná holčina, která má svoje vlastní svět, který nemusíte jí naštěstí moc podbízet, varianty nabízím. Líst na skalách samozřejmě umí dobře a lezla by velice dobře, ale má nasměrováno úplně jiným směrem a to třeba ona se točí na takovým, já tomu teda říkám kurva toč, jo? Ale je to prejtečka, bude to i na olympiádě, je to prostě normální. Myslíš pole dance. Pole dance a je to nádherný, jako nádherný projev, jo? Taneční, zároveň ty gymnastiky a je to něco jako neuvěřitelného a je šikovná, jo? A baví to. Jo? A pak se nachází ještě další jako nějaký uplatnění, takže proč já bych jí měl jako něco podsouvat, no, takže lezení, to je důležitý, ona to vidí, má tu možnost a když si řekne, tak samozřejmě rád, ale na druhou stranu já ji nebudu, jako já jsem jenom část koktejlu, který jsme dali dohromady s Klárou, že jo, a z toho vlastně vyšel nějaký výsledek a to je Viktorka, ať si ten svět jako řídí ona a směřuje se k tomu svýmu štěstí sama. To je super přístup. Máme tady další otázku. Ptá se Štěpán, jak dlouho člověk stráví na tom úplně nejvyšším vrcholku hory, než začne zase pomalu sestupovat dolů. Dík, až jsi super. Dík, taky jsi super. Ale vršek je vlastně samozřejmě, a já to mám i zaznamenaný ještě v takových těch, to, co vlastně máme, a mladí to mají rádi, jo, a dělají to, já jsem to dělal jako dřív, než ještě to nazvalo se selfie, jo. Tak jsem udělal takový ten filmový selfie, protože ono to je zajímavé to, že to, co je zaznamenáno, tak je víceméně dáno. A ten prožitek samotný na vršku, to je přesně v té definici, kterou jsem si tenkrát natočil. To znamená, že tam není nic na vršku, jako ani žádná jako mega radost, když tak je to zmrzlá radost, která vlastně nějakým způsobem zakončení nějakého procesu čeká sestup, který může být ještě na několik dní a může být dramatický, a protože už je pod vyčerpáním. A je strašně zvláštní, že ty vlastně dojdeš nahoru a ve mně to evokuje takový to, že
mám to za sebou, ale přitom jako... No, potleska nečeká a dokonce ani v tom basecampu většinou nečeká, takže nahoře je prd, jo, opravdu velký kulový, je tam, jak říkám, opuštěnost, je tam promrzlost a tu opuštěnost si uvědomujete, jo, uvědomujete si, je to hrozně niternej pocit. Samozřejmě vidíte nádherný pohled na úžasnou krajinu, kterou vlastně vytvořil Všemohoucí. Nicméně výsledek je takovej, že se soustředíte především na to sestup a teprve ty myšlenky se urovnávají a se skládávají dokonce i z těch obrázků, kdy se to zpětně vracíte až dole, anebo až po nějaký třeba. No a třeba, jaká je teda ta doba, aby jsme odpověděli Štěpánovi? Ale je poměrně rychlá, protože není na co čekat. Jo? Když tam funí vichr, který má v nárazu třeba nevím, minus 30 stupňů, a někdy víc, nebo pocitově minus 30 stupňů, no tak jako, to je jako když si vlezete do mražáku a pustíte tam větrák, tak jako když nechcete zůstat jako ty, co tam už leže, jo, ty rybí filé, jo, tak jako, a nechcete vypadat úplně stejně, tak zmiznou tam tu, takže je to strašně krátký okamžik na vytažení. Akorát filmové kamery, nebo kamery na filmování, případně foťáku, většinou to je jenom ta filmová kamera. Minuta, nazdar s Bohem a jdu do prčic. Takže většinou nikdy moc jako dalšího času tam není, protože málo kdy to počasí v těle nadmořských výškách dovolí nějakého dlouhého kochání. Jasně. To je vlastně docela škoda, že? Když se tam vůbec, trápeš. Vůbec. Ten proces je, říkám, zakončený tím, že vleze se někam a skončí, jo, takže teprve radost nastává dole, že jo, když je ještě jako třeba s voltama, tak ještě dělá. Tady mám zajímavý dotaz od Jirky. Máro, máš všechny prsty na nohou? Dá se vlastně v lezečkách fungovat bez prstů? Existuje tato otázka, no tenhle ten proces, i opačně, že bych se zeptal ještě, jo, kolik má prstů vlastně? Jo, tak já to povím za to. Předpokládám, Jirko, že máš jako prostě 20 prstů dohromady, že jo? Tak by to mělo být. Pak je otázka, jestli umí spočítat okamžitě teďka rychle a vytutat si z prstu, kolik máme vlastně článků, jo, dohromady, jo, na prstech, na rukou a na nohou. To už bude jako, to je jenom taková hra, to znamená, prsty mám všechny, jo. Některé články dozrály lehké úpravy, jinými slovy, nastal tam takové jakoby manikurní jakoby zkrášlení, já to urazívám, že to je horolezecký upgrade. Mě to nevadí. Na lezení jsem se naučil zase s tím nějakým způsobem fungovat a v té dovednosti samotný lezecký mě to neomezuje a dokonce ani není mi větší zima. Protože když tam nic není, že jo, tak to nemůže mrznout. Tak to je taky dobrý. Jak se Mára připravuje na výlez typu například Nanga Parbat? Má na to speciální cvičení s osobními trenéry nebo si jen tak každé ráno jde zaběhat a hotovo? A ptá se Michal. Hele, já bych určitě bral jako osobní trenérku, jestli můžu preferovat, jo. A jako rád bych si s ní zatrénoval, moc bych si na to, jako určitě si to užijem. Takže neposlouchá tvoje paní. Určitě si to užijem, tam mi stejně jako řekne, já se kecám. Ale takže jo, je velká pusa, jo. No nicméně, žádná speciální příprava není, protože to není o tom, že se připravuji na jeden nějaký samotný výstup. To je otázka toho, co dělám vlastně opravdu posledních, já nevím, třeba 20 let. A to, že musím odjet a mít dobrý pocit, že mi všechno fachá, jak má, to znamená nejenom tu fyzickou stránku. Ta fyzická stránka zase jenom vlastně ta viditelná část našeho těla, ale musí tam fungovat i ta druhá polovina, to je ta psychika, jo. To není jako, ta se málo kdy do toho dostane, protože ona je ve své podstatě neviditelná, ale ona je tvoří stejný díl toho úspěchu. No jasně, takže já musím odjíždět jako by vlastně připravený, protože jinak bych si udělal základní věc a to je problém sám sobě, kdy riskuju svůj život, ten tam nějakou nechci nechat, vlastně, ale i vlastně ohrožuju toho druhého, takže já tam musím být připravený. Takže jsi sám sobě i mentálním koučem prostě. Ale tak jako to, co vidíte, ten zbytek, no tak tady propadlej v tom sedačce, no tak jako takhle vypadá. Kouč, chcete si mě koupit? Jako na to nemáte. Okej, okay, Maro. Já bych teď chtěla přejít vlastně k tomu, proč tady ten livestream vzniknul. Tak mohl bys ho vytáhnout?
No to je teďka jako proč vzniknul? No protože jsem si o něj řekl. Tak ho vytáhni. Ne, tak jako jasně, že vznikl na základě toho, že nějaký poselství, o tohle já to vytáhnu, já jsem to vlastně, vidíš, my jsme na sebe nemrtli. Počkej, ale já už to nemám. Jo, tady to je, tady to je. To co bych vytáhl, tak vytáhni, to tím bych jako nějak nehromil. Hele, tak já jsem to vytáhl, tohle, no, jo, to jsem přivezl, to je cena. Že Mára dostal tady to ocenění. Jo. A to se dá takhle vyskládat panáky třeba. Jo, takže dobře, je to cena, dobře, další cena, která se naštěstí přivezla do Čech, takhle to vypadá, já už to položím, já se necítím. A teďka bych konečně začal být červený ve tváři. Horolezectví není jenom o cenách, samozřejmě, když dostanete cenu a dostanete světovou cenu, uznání, takový pohlazení od Nového Zélandu po Ameriku, tak je to super za váš vlastně nějaký výkon, který je odvedený a není to jenom o tom, že někam vylezete, protože to není jenom sportovní výkon, ale je to i myšlenková představa, co jste vlastně chtěli tam v těch horách dělat a je to i poselství, takový kodex udržení třeba toho Reinholda Messnera, těch myšlenek toho Douga Scotta nebo toho třeba Hermana Bulla, který ještě byl o generaci dřív, protože těch horolezců bylo mraky a je to druhá cena, kterou jsem si přivezl z mistr. Jmenuje se Zlatý cepín. Nebo Čakán, jak to říkám, jo, Zlatý Čakán, to říkáte Poláci, když jsme jíka byli v Polsku a přivezl jsem si to z protože to není jenom moje cena, ale i vlastně s mým parťákem ze Zdendou, Hákem alias Hukem, Háčkem a přivezli jsme druhou, to znamená, to je pohlazení i na nás nehorskou zemi. A ten první zemi. Zlatý cepín se vyhrál v jakém roce? No, to je teďka... 2018? Já vím, když jsem tam lezl, to bylo 2017, 2018. Já si myslím, že tady 2018. Takže ten první zlatý cepín se vyhrál v roce 2018 jo, je to a ten druhý letech. Teď, jo, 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 ano, jo, jo. Jo, teďka jsme si udělali takovou jakou šňůru, takže ještě pár let tam jako budeme jezdit. Já budeme sbírat celý. Takže zase za rok se tady uvidíme a zase uděláme nějaký live stream. Tyjo, Máro, já ti teda ještě jednou gratuluju tady k tomu. Bylo to nádherný. Já mám spocenou ruku, ale tak to je normální. Ne, v klidu. A jenom bych chtěla připomenout fanouškům, že vlastně tady ten zlatý cepín, tak k tomu se pojí i ta soutěžní otázka, jestli jste bedlevě poslouchali, tak už ta odpověď tady zazněla. Takže utíkejte k nám na Facebook, najděte soutěžní post, kde je Mára Holeček, odpovězte na otázku a vyhrajete super ceny, například přednášku Máry Holečka, spoustu energie a knížku třeba. Jo. A ty bys, Máro, mohl ale říct i našim fanouškům, kteří třeba tu soutěž nevyhrajou, jestli mají nějakou příležitost se jít někam podívat na nějaký tvůj dokument. Hele, já jsem teďka ještě vlastně, než jsme tady sedli spolu, Máro, tak jsem říkal, že ještě dám dva lísky na středeční. Je to teda jenom pro Pražáčky, no, protože oni jsou privilegovaní, že jo, v téhle zemičce, tak dva lísky na premiéru v kinu Aero, to je myslím, že od 7 hodin, ale bude to prostě potom někde už na stránkách. A to je vlastně další dokument, který byl letos dokončený, jmenuje se Boys 1970, neboli Kluci z roku 1970. Je to příběh, který taky má zase takovou historii, je to... Začíná to tragédií, nicméně výsledek je to, že já jsem na tragédii nechtěl tancovat. Ta tragédie vlastně se odehrála v Peru před 50 lety, kdy vlastně celou výpravu horolezeckou českou nebo československou zasypala kamenná lavina a spoustu lidí tam zahynulo, dalších 70 tisíc lidí v Peru. Tak na tomhle tom já jsem nechtěl tancovat, já jsem chtěl tam dát nějakou další vlastně challenge, že myšlenky nemůže zhatit nějaká přírodní katastrofa, ale ty pokračují dál. Takže jsme navázali na tu jejich myšlenku a vylezli na jejich vlastně, nebo pro vzpomínku na ně, na nádhernou cestu, to, co oni nemohli zrealizovat, na Juan Doy Nord, nádherná zase linie a o tom je ten film, jo, udělal to zase jako šikovný prst a úžasný oko Tomáše Galáska. Další, třeba fanoušci, kteří by nevěděli, s čím se to úplně spojit, tak třeba na počest právě tady toho se jezdí jizerská 50 u nás v Krkonoši. A to je pravda, no, jo, vlastně kluci to, ty horolezecký kluci to vlastně před nějakýma 53 rokama vlastně dávali tenhle ten běh dohromady a pak se to užil jako memoriam, jako jejich vlastně toho, co vlastně neumíme ovlivnit, nějaký empirie, která přišla z hůry. Super. Tak jo, Máro, já myslím, že se tady zaznělo úplně všechno. Doufám, že náš live stream bavil i vás, naše fanoušky. Já bych ti chtěla poděkovat, že jsem k nám přišel. Bylo to hrozně super se takhle pokecat.
Určitě doufám, že to ještě zopakujem s tou další dcerou ten příští rok. A já bych chtěla poděkovat i vám teda za sledování. Mějte fajn den, tady ten livestream určitě bude ještě k zhlídnutí pro fanoušky, kteří to nestihli u nás na page. Jak jsem ještě říkala, probíhá nám i soutěž, takže hledej příspěvek s Markem Holečkem. No a to je všechno pro dnešek, tak se mějte fajn. Tak jak jsem se vítal, tak já se rozložím tak lululu, a děkuju Marušce a děkuju tady na to povídání. Tak jo, ahoj. Čau. Fake shock. Shock yourself.